Kdy dostanu info k nové TFT lize? Vykřičník Liga. Michal říkal, hele, musíme udělat web. A já říkám, jo, jasně, hlavně to udělej pro úplný vocasy. Představ si, že děláš, vole, web na Alíkovi. Prostě to děláš pro děcka všeho druhu. Tak sakra udělejme to, aby to bylo hezký, barevný a jednoduchý. My jsme to udělali úplně nejjednodušeji, co to jde, ty vole. Vy tady máte úplně všechno a když se na něco chcete zeptat, tak tady ještě máte, vole, vy tady máte ještě napsaný, ptejte se, vole, tady to doslova je v rou, tady máte Discordy. Já nevím, co vám mám víc říct, teď tam je všechno napsaný. Registrace dokonce je tady vysvětlená, tady máte i odkaz na vysvětlování, ty vole. Vy jste fakt střelci, ty vole, vy jste fakt střelci, hoši. Ale prosím vás, jo, jenom vám chci říct, že to je registrace na tu kvalifikační část z žebříčku. What? Ještě budou potom zvláště registrace na každou kvalifikaci, kterou budete chtít hrát, protože vy si pak můžete vybrat, jestli chcete hrát první kvaldu, druhou, třetí, vy se pak budete muset přihlásit do těch kvalifikací, kde budete mít čas hrát a budete chtít hrát, jo? Tak jenom si počítejte. Teďka je to takový, abyste byli jako v systému uvedení a abyste případně, že budete mít vysoký elo, mohli dostat pozvánku. A v případě, že ji nedostanete, protože nebudete, vole, 2 miliony bodů challenger, tak pořád budete moct hrát tu kvalifikaci, ale budete se muset pak do ní přihlásit. Já vám to samozřejmě ukážu, až to bude aktuální, jo. Jednou za čas otevřu, tak tam mám kluka, který se jmenuje Xnapy, který hraje League of Legends, protože má v intru se zblázním, jestli to takhle půjde. Co říká na tuhle hru profesor? No tak to se podíváme. Borec z Volibear. Agresivní jungler. Zabiják draků. Dobrý z Volibear. Kámo, já jsem zelenej, ty vole, ze mě musí jít respekt až na střechu, jako. Tenhle hráč právě prohrál hru, kde měl 0-13-1. No ale jelikož na to máme týma a zkušenosti mého mocného komentování říkají, že týmo nemá moc stunů. Tak zkusíme spíš hrát do midu a do botu, s tím, že na midu je to asi, očekávám, farmfest, protože je tam Veigar, který potřebuje trochu času, aby nabral sílu. Musíme to pročistit v té spodní straně, připravit se potom na nějaký countergang, protože na botu hodně pushujem. Jako máme Nautilus se Zayo, to je dost agresivní dvojice, a hrajou proti AP Twitchovi z Yumi, nebo nevím, jestli je Twitch AP, ale minimálně začal do runringem. Podíváme se do topsidy, tady jenom pro info, v podstatě pro Vizi a pro Vardy. Tady nic není a jdeme v klidu farmaři dál. Pak zkusíme nějaký gengy na bot, ale už teď víme, že nám to moc nefungovalo, ty gengy na bot zatím. Předtím jsme to tam zkoušeli se tapnout, ale oni byli zapušovaní. Tak to je pro mě poněkud těžší hledat tyhle playe. Ale když se podaří, tak se podaří. Budeme hrát okolo toho Veigara, ten je strašně silný. Tak budeme mrknout i do té topsidy. Tí základní item bychom měli. Padá to až tak zle. Pak zkusíme sebrat shutdown na topu a pak i z toho Twitche. Hele, oni mají strašně moc AP damage, ale úplně hrozně moc. S tím, že ten bot už asi jako otevřeme, protože ten fakt nemá cenu. Tam nechce chodit. Já tam raději vejstnu Vardu, vole. Tam fakt nechce chodit. Jakoby mysnout takhle kotvu, to vyžaduje kus pořádného skillu teda. Mysnout kotvu v úzkém koridoru na target, který ji nejukuje, je fakt hustý. To jakoby, to už, to se musíš hodně snažit, vole. Protože i kdybys jako zavřel oči a kam to zmášknul, tak velmi pravděpodobně ji trefíš. Co třeba nakoupit ten Veigar? Hmm.
Škoda, že nám nevěřili a přestali to chaseovat. Ahoj panáčku, jak se daří? No tak pojď Vajgle, kastuj, zabijo, ne, chudá. Okay, good. Nebyl to misklik, jen jsem chtěl podpořit toho pána, který mi pomáhá utíkat od depresí a přišlo mi to humorné. Jakoby, máte 5000 od cestě. Rozhodně humorné je. Koupím si ještě ability power. Takzvaný, to budou mít radost, počkej, fantazie, a teď můžeme jet resisty, protože mají hlavně AP damage. Jsem se ani nesnažil to dorazit, Hoši, ani jsem se fakt nesnažil to dorazit, přísám. To nebylo v mém zájmu. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Ale přesmaj tu, Hoši. Ten mi tu leží 3 týdny, kér. Si budeme povídat s Alenou a o tom, co vlastně všechno centrum pro rodinu a sociální píče za péči zastřešuje. Exnapy poho, exnapajdinda letí to, GL do solok. Z toho Vegara už to tam neuhrajem, takže aspoň něco jsme takhle sebrali. Jsme tam nezvládli úplně setupnout správně ty pleje a ten Darius je hrozně fídlej a silnej. Máme damage. My nemáme žádný damage. A tam ani nebyl Silas, kámo. We have no AD damage at all. Jako naše jediný ADčko je Marksman a ten nedává absolutně žádný damage. Ale absolutně. Mě berou Barona, nevím, jestli stíhám tam něco udělat. Easy. Jebe. Trapáku. Stop fighting. We have 1-11 top laner without TP. Co čekali, že jedna 11 týmu, který omylem 11krát zemřel na topu, jako bude schopnej, vole. A jakoby fakt nemáme damage, no. Pak nám absolutně žádný damage. Gigis. Jako, prostě když máš proti sobě Giga Feedlyho Daria a on si může dovolit nestavět od early game armor, protože nemáme žádnýho AD champa. A nebo když ho máme, tak furt umírá a nepoužívá spely. Tak je to prostě blbý.
GG's. Ale ta hra vypadala dobře, ten VGR nehrál vůbec špatně. Co mě bavila i tak. Ty nový designy aut jsou fakt strašně zajímavý. Sorry, ale to nový sedmičkový bávo vypadá, že se směje tak moc, až brečí a má otevřenou pusu do kořán. To prostě, to vypadá, že vole se směje tak moc, že má otevřenou držku a přivřený oči a brečí. A ona je to teďka nějaká meta, že vlastně všichni teďka budou dělat po vzoru vlastně těch, jak to má teďka Kia a podobně, že všichni budou dělat takovýhle malý jako světýlka. A ono to má asi jako vypadat agresivně, ale vypadá to fakt jako trochu futuristicky, to je jasný, ale fakt to auto vypadá, že se směje prostě. Jaký to vlastně v tobě má vzbuzovat emoce, že to auto opravdu má vždycky nějakou tvář, ale na tom jsou úplně nejlepší starý Japonci. Prostě. Jakoby, podívej, když tohle auto je vyloženě rádo, že tě vidí. To prostě to je. Tohle auto má vyloženě radost, že za ním jdeš. To se na to prostě jako, jo, nebo tady prostě, to je úplně vyloženě jako. Tohle auto nemá zuby. Tohle už trochu vypadá jako fotomontáž, ale nejsem si jistý. Takže nezapomeň zmáčknout na follow, zanech tam nějaký ten subscribe a můžeš si koupit super merch na www.formerch.cz. O můj bože, děkuju moc. Čau.